Co vás napadne, když se řekne Václav Havel? Když se řekne Václav Havel, tak mě napadne především to, že mi velice schází hovory s ním, v kterých jsme řešili všechny aktuální problémy. Protože Václav nebyl takový, jak dneska o sobě mluvíme v bublině, ale byl to takový ten kvas, který prohněte těsto a něco se děje. Byl to člověk paradoxu, takže tam bylo veliké napětí a hledání a to mi schází. Jaká je na něj vaše nejsilnější vzpomínka? Tak v těchto těch pošmourných podzimních listopadových dušičkových dnech si vzpomínám nejživěji na chvíli, kdy Václav Havel k nám přišel domů do Ječné cestou z nemocnice, kde byl za svou ženou Olgou a uvědomoval si tu blížící se fatální ztrátu pro jeho život, protože Olga byla vždycky jeho láskyplným a velmi ostrým kritikem. Takže se přišel k nám trošku potěšit hovorem s blízkými lidmi. Kdybyste s ním dnes mohla mluvit, co byste mu řekla? Václave, pro tebe byl vždycky strašně zajímavý paradox. Pro mě teda ten paradox křesťanství, o kterém mluvil už starý Chesterton. Setkal se s ním, setkal se s tím živým paradoxem živého Boha, lásky plného, který čeká na naší odpověď, který všechno sjednocuje, tak jak ty si toužil sjednotit lidi dobré ve všech skutcích dobrých pro společnost.